Takže ahoj lidi, vítám vás tady Kubej 16. Tohle je můj první let's play a budu ho točit už z takový starý mapy. Já jsem na ní před chvilkou koukal. No, mám tady už dost věcí, já už jsem ji dlouho nehrál. A pamatuju si, že někde tady, nebo... jo, tam jsem si dělal farmu už tenkrát. Jsem to tady trochu prozkoumával, ale jediný, co jsem nenašel, je svůj barák. Tam si pamatuju, to bylo tolik diamantů, to bylo úplně ráj. A to je nějaká jeskyňka. Že jo, mám dřeva. To bychom tady mohli postavit nějaký baráček, bych řekl. Ani nemusíme na stromě, my toho dřeva máme dost. Takže to vystačí, ale jediné, co tady nemáme, je krafťák. Takže uděláme 2 krafťáky. Jeden si tady nechám na obilí nebo na něco. A jeden si sem takhle plácnu. To bude zatím stačit, tolik dřeva. Koukneme, jestli máme vlnu. Máme vlnu.